Ano. 3, 4. Tam se spojte. 30. Ještě ne. Kalamajky se spojí. Utíkej. Když je zima, šupravec, když je teplo, šup dolů, kalamajku tancuju. Super. Paráda, to strany kalamajkátů a nastupuje píseň Cip, cip, cibulenka. Péťo, prosím, doprovod číslo 2. Kolinka, jo? Nikolásku, ty se zaručit, podívej se, tamhle se otočíme a krásná